Česká televize uvádí kanadský dokumentární film z cyklu Letecké katastrofy. Toto je skutečný příběh. Rekonstrukce vychází z přepisu záznamů pořízených během řízení letového provozu. Červenec 2002, vzdušný prostor nad jižním Německem okolo půlnoci. Kde je? Letadlo baškirských aerolinií urazilo zhruba polovinu trasy svého letu do Španělska. A v tom se to stalo. Tam vlevo! Říká stoupat, stoupej! Byla to nejnešťastnější letecká havárie nedávné minulosti. Jak se mohla 2 letadla srazit v jedné z nejsledovanějších oblastí světa? Bravo, Tango Charlie. Selhání techniky anebo lidská chyba? Ne. Když je nebe příliš těsné. Červen roku 2002. Město Ufa leží v podhůří Uralu ve východní části Ruské federace. Je hlavním městem Baškirské republiky. Toho roku byly vybrány nejnadanější z místních dětí, aby se zúčastnili 2týdenního prázdninového pobytu, který nedaleko španělské Barcelony zorganizovalo UNESCO. Byly to děti, které projevily nevšední talent v nejrůznějších oborech. 14letý Kiril Dektarjev maloval od svých 4 let. Měl už 2 veřejné výstavy a připravoval obrazy na další. On tím žil. Jiní kluci hráli kopanou, ale on stál u stojanu a pořád jen maloval. To, že byl vybrán na zájezd do Španělska, ho velmi potěšilo a my jsme z toho taky měli radost. Právě skončil základní školu a potřeboval si trochu odpočinout. Byla to dobrá příležitost, jak poznat svět. Dvanáctiletá Alina Chananová zvítězila v několika gymnastických soutěžích. Byli jsme rádi, že byla vybrána. Letěly tam velmi chytré a talentované děti. Všechny ty děti byly mimořádné osobnosti. Alina se velmi dobře učila, měla vždy výborné známky. Vzpomínám si na den, kdy se dozvěděla, že byla na zájezd vybrána. Měla ohromnou radost a hned si začala připravovat věci, které si vezme sebou. Spolu jsme vybírali šaty, škádlili jsme se přitom, žertovali jsme. Když se narodila, manžel byl tak šťastný, že se radostí rozplakal. Všech 640 dětí odjelo v doprovodu několika učitelů vlakem do Moskvy, odkud měli letět do Barcelony. Ale v Moskvě je potkala nepříjemnost. Omylem je odvezli na nesprávné letiště, takže svůj let zmeškali. Zatímco se cestovní kancelář snažila vše dát do pořádku, prohlíželi si školáci pamětihodnosti ruské metropole. Vyřízení pronájmu jiného letadla trvalo 2 dny. Nakonec se všechno podařilo zorganizovat. 1. července roku 2002 tak děti z Ufy nastoupily na palubu letadla, které se jim stalo osudným. Kalajuvovi nepatřili k oficiální výpravě. Letěli na prázdniny za svým otcem, architektem, který právě dokončil nový projekt nedaleko Barcelony. V pilotní kabině sedělo 5 mužů. Kapitánem byl Alexander Gross, pilot s více než 30letou zkušeností. Alexandr měl vynikající teoretické znalosti. Byl velmi inteligentní. Prvním důstojníkem byl Oleg Grigorjev, šéf pilot letecké společnosti.
Při této cestě byl ovšem i v roli inspektora letu. Když uděláte něco špatně, někteří kapitáni vás za to pokárají velmi nevybíravě a jiní zase jednají klidně a zdvořile. Ale Oleg Grigoriev projevoval svou nelibost jen gestem. Asi takhle. Jako by říkal, proč si to pro boha udělal. Kapitán Gross sice v letadle velel, ale Grigoriev kontroloval jeho práci. Kdo z nich ale bude rozhodovat, pokud nastane kritická situace? Vlevo vzadu seděl Murat Itkulov, první důstojník, který ale nebyl oficiálně ve službě, protože na jeho místě seděl Grigoriev. Murat byl vynikající profesionál. Létání miloval, zajímal se o nové trendy v letectví a vždy měl přehled o posledních novinkách zaváděných do letecké praxe. V kabině byli také zkušený navigátor a palubní inženýr. Večer krátce před 11. odletěl letoun baškirských aerolinií z Moskvy. Stejně jako většina moderních letadel byl i Tupolev 154 vybaven protisrážkovým systémem zvaným TCAS. Aby systém TCAS mohl fungovat, je každé dopravní letadlo vybaveno odpovídačem, který neustále vysílá signály obsahující identifikační údaje a informace o poloze letadla. TCAS naslouchá a propočítává, zda některé letadlo neletí v kolizním kurzu. Pokud ano, i hned sdělí pilotovi, co má udělat. Kdyby přestalo fungovat řízení letového provozu, byl by systém TCAS pro piloty poslední záchranou. Stovky kilometrů odsud v italském Bergamu se připravoval ke startu Boeing 757. Patřil mezinárodní zasilatelské společnosti DHL a mířil na její evropskou základnu v Bruselu. Ruský Tupolev skříží jeho dráhu nad jižním Německem poblíž Bodamského jezera. Na palubě Boeingu byli jen 2 lidé. Kapitánem byl Brit Paul Phillips a prvním důstojníkem Kanaďan Brent Campioni, který měl pilotovat další etapu letu. 6 minut po 11. se letadlo společnosti DHL vydalo na cestu, která bude jeho poslední. V curyšském středisku řízení letového provozu Skyguide bylo za 10 minut 8. Právě skončila rušná denní směna a nastoupila směna noční. Petr Nielsen byl zkušený dispečer, dělal tuto práci už 8 let. Středisko řídí letový provoz v oblasti jižního Německa a severního Švýcarska. Tuto noc byli ve službě jen 2 dispečeři, ale provoz v jejich sektoru byl slabý. A tak si Nielsenův kolega dopřál dlouhou přestávku, jak bylo ve společnosti Skyguide běžným zvykem. Nielsen tak zůstal sám, sledoval veškerý letový provoz na 2 radarových obrazovkách vzdálených od sebe asi 1,5 metru. 10 minut po 11. přišli 2 technici. Oznámili Petrovi, že mají z pověření společnosti provést údržbu hlavního radaru. Znamenalo to, že pokud se k sobě 2 letadla nebezpečně přiblíží, nebudou obrazovky vydávat vizuální 2minutovou výstrahu. Thai Inter 933. Vaše trať Dingen Allgäu. Bavarian 350, klesejte do letové hladiny 270. Technici pak ještě Pétrovi sdělili, že potřebují vypnout i telefonní systém. Přepnuli na záložní telefony.
Nikdo ještě netušil, že v tomto okamžiku se začaly odpočítávat minuty zbývající do budoucí katastrofy. Letadlo s dětmi na palubě letělo už v té době nad Německem a mířilo ke švýcarským hranicím. Kapitán Grigoriev dostal od německého řídícího střediska povolení k dalšímu letu na jih. 128.05 Bravo Tango Charlie 2937, zdravím. Německý dispečer předal ruské letadlo řídícímu středisku Skyguide. Tam jej přebral Petr Nielsen. Mezitím letadlo DHL pokračovalo nad Alpami v letu na sever a vstoupilo do švýcarského vzdušného prostoru. Zurich, radar, dobrý večer. Dilmun 611. Stoupám do letové hladiny 260, směr Abézy. Kapitán Paul Phillips požádal o povolení ke stoupání. Ve větší výšce je řidčí vzduch, tedy menší aerodynamický odpor a úspora paliva. Rozumím, stoupám na letovou hladinu 320. Směr Tango Golf Oscar a žádám o 360, je-li to možné, díky. Dilmun 611, stoupejte na hladinu 360. Letadlo společnosti DHL vystoupalo na letovou hladinu 360, tedy 10 800 metrů. Ve stejné výšce ovšem letělo i ruské letadlo. A oba letouny se ocitly v kolizním kurzu. Byly však zatím od sebe vzdáleny mnoho kilometrů. V tu chvíli předala asistentka Nielsenovi další let. K letišti v nedalekém Friedrichshafenu se blíží Airbus společnosti Aeroloid na lince 1135. To v příštích 5 minutách Nielsena značně zaměstnalo, teď musel svou pozornost věnovat střídavě oběma obrazovkám. Snažil se proto zavolat řídící věž ve Friedrichshafenu, aby mohl předat let Aeroloid tamnějším dispečerům. Ale linka byla hluchá. Zkusil to i z druhého aparátu. Telefony nefungovaly. Aeroloid 1135, klesám na letovou hladinu 80. Pilot společnosti Aeroloid se snažil navázat kontakt s Nielsenem. Bylo toho najednou moc. Dobrý večer, Curychu. Bravo Tango Charlie 2937. Protože Petra volal na druhé obrazovce také ruský pilot. Aeroloid 1135, rozumím, zavolám vám. Středisko, můžete to opakovat, prosím? Dobrý večer do Curychu. Bravo Tango Charlie 2937. Letová hladina 360. Bravo Tango Charlie 2937, odpovídač 7520. V tu chvíli se znovu ozval Aeroloid. Blížím se k letišti na přistání. Ano, počítám s tím. Zavolám za chvíli. 10933. A do hry vstoupil další hráč, letoun společnosti Thai Airways, směřující na sever. Přejděte na Mnichov pro 132.140. Nashledanou. 140. Letoví dispečeři jsou zvyklí zvládat složité situace. Ale tuto noc přístroje nefungovaly, jak by měly, a Petr navíc musel sledovat 2 obrazovky současně. Za normálních okolností by radar varoval před jakoukoliv hrozící kolizí. Vzhledem k probíhající údržbě však byla tato funkce vypnuta. Jaký je teď váš kurz? Udržujeme kurz 265. Rozumím. Točte doprava na kurz 280 ILS 24. Točit doprava na kurz 280 a nalétnout ILS 24, Aeroloid 1135. Petr se potřeboval letadla společnosti Aeroloid zbavit. Po třetí vytočil veřejnou telefonní linku Friedrichshafenské řídící věže. Letadlo baškirských aerolinií a letoun společnosti DHL se zatím k sobě osudově přibližovaly. Ani jedna z posádek nevěděla, že je od sebe dělí pouhých 2,5 minuty letu. Letoun společnosti DHL se již přiblížil k německo-švýcarské hranici. Tupolev mířil přesně do stejného bodu. Konečně si v jiném německém řídícím středisku všimli hrozícího nebezpečí.
Dispečér zvedl telefon, aby zavolal Nielsenovi, ale nemohl se dovolat. Mezinárodní předpisy nedovolují jinému dispečerovi mluvit s piloty přímo. Podívejte, co to je. Ruští piloti teď poprvé spatřili letoun společnosti DHL na obrazovce svého protisrážkového počítače TCAS. Nielsen byl však stále soustředěn na bezpečné přistání letadla společnosti Aeroloid. Aeroloid 1135? Aeroloid 1135, dávejte prosím. Ztratil jsem spojení s letištěm ve Friedrichshafenu. Můžete prosím zavolat frekvenci 124.35 a říct jim, že letíte podle ILS 24 a jste ve vzdálenosti 30 kilometrů? Ano, provedu. Děkuji. Přebírám řízení. Piloti nákladního letounu se vystřídali, v té chvíli vůbec netušili, že letí v kolizním kurzu. Jejich počítač TCAS ještě výstražný signál nevydal. Chceš něco přinést? První důstojník odešel z kabiny. V kokpitu ruského letadla ale zavládlo znepokojení. Druhé letadlo se stále více přibližovalo, ale piloti si nebyli jisti, zda letí ve stejné výšce. Letí dole pod námi. Proč dole? 500? Ne, 100 metrů. Jak je to možné? Ale proč? Blíží se! Protisrážkový počítač TCAS ruské piloty varoval. V nebezpečné blízkosti se nachází jiné letadlo. Ve stejném okamžiku zaregistrovalo ruské letadlo také TCAS v kabině letounu DHL. Descend. Konečně si i Nielsen uvědomil, co se děje. Bravo Tango Charlie 2937, klesejte. Letová hladina 350. Urychlete klesání. Vaši dráhu kříží jiné letadlo. Klesej. Kapitán Gross vypnul systém autopilota a začal klesat. TCAS ovšem nařizoval pilotům, aby stoupali a dispečer jim říkal, aby klesali. Říká stoupat. Dispečer říká dolů. Klesat? Bravo Tango Charlie, klesejte do letové hladiny 350. Urychleně klesejte. Urychleně klesat. Letová hladina 350. Bravo Tango Charlie 2937. Petr Nielsen si byl jist, že odvrátil kolizi, když řekl ruskému letadlu, aby klesalo. Nevěděl ale, že i piloti DHL dostali od svého počítače TCAS stejný příkaz. Klesej víc! Dilmun 600, klesáme podle TCAS. Piloti se snažili Nielsenovi sdělit, že dostali od počítače TCAS příkaz ke klesání, ale spojení nefungovalo. Kdyby se obě strany řídily příkazy systému TCAS, problém by nenastal. Ale Rusové uposlechli příkazu svého letového dispečera. Obě letadla se teď řítila proti sobě. Letí pod námi. Kruci, kde je? Tam, vlevo. Říká stoupat, stoupej! Klesej! Zrychli klesání! Stoupej! Ocas Boeingu prořízl ze spodu trup Tupoleva a roztrhl ho na dvě části. Nikdo už neměl šanci. Letoun DHL se udržel ve vzduchu ještě další 2 minuty. Zřítil se o 6 kilometrů dále. Můžeme pokračovat do Friedrichshafenu? Ano, potvrzuji. Naschledanou. Naschledanou. O tom, co se stalo, neměl Nielsen tušení.
Bravo Tango Charlie 2937. Bravo Tango Charlie 2937. Bravo Tango Charlie. Teprve teď pochopil, že se stalo něco strašlivého. Letadla, která měl bezpečně navést do cíle, už nikdy nikam nedoletí. Tragický příběh Petra Nielsena však zdaleka ještě neskončil. Zbytky obou letadel dopadly do těsné blízkosti městečka Iberlingen, ležícího na německo-švýcarské hranici. Byly rozesety na ploše několika desítek kilometrů čtverečních. Byla to nejhorší srážka letadel v poválečné historii Německa. Déšť trosek se snesl i do okolí školy, v níž učili Bruno a Stella Wegmüllerovi. Nebe bylo oranžové a ohnivě rudé. Viděli jsme padat kusy plechu, stále se ozývaly výbuchy. Uvědomili jsme si, že to nemůže být normální bouřka. Bylo to něco, co jsme nikdy předtím neviděli ani neslyšeli. Bylo to neuvěřitelné, protože tady, kde je mnoho domů, nebylo nic. Ale kolem naší školy jsme nacházeli lidská těla, děti. Velmi brzy jsme pochopili, že se nedá vůbec nic dělat. Nikoho jsme nemohli zachránit, nikomu jsme nemohli pomoci. Dodnes mnoho zdejších lidí stále trpí, protože se jim vracejí vzpomínky na to, co viděli. Je to jako zlý sen. Problém byl v tom, že těla a trosky byly rozptýleny ve velmi rozsáhlé oblasti o rozloze asi 40 km čtverečních. Byl to pás 20 km dlouhý a 2 km široký. Policejní operace trvala celý týden. Pátrání po tělech obětí se zúčastnilo 6 000 lidí. Pro všechny pozůstalé to byl extrémní šok. A tým záchranářů si to uvědomoval a projevoval s nimi soucit. Do těchto míst se zřítil letoun společnosti DHL. Vidíte, že tu nejsou žádné stromy. Všechny schořely. Předpokládáme, že motory Boeingu se odtrhly od padajícího letadla přibližně ve výšce 800 metrů. Jeden dopadl asi 300 metrů odsud tímto směrem a druhý dopadl támhle asi 500 metrů odsud. Mnoho dětských těl bylo nalezeno na tomto pozemku. Ano, našli tady 28 mrtvých dětí. Na tomhle poli. Tamhle bylo jedno dítě a tam bylo další. Na tomhle poli. Když se v televizi objevily detailní záběry trosek, viděl jsem na zádi znak našich baškirských aerolinií. Byl jsem v tu chvíli v kuchyni. Všichni ostatní ještě spali. Skoro jsem omdlel. Opřel jsem se o stůl. Bylo to strašné. Chananovi ztratili jedinou dceru. A Irina Dektarjevová ztratila své jediné dítě. Doufali jsme v nějaký zázrak, že to letadlo třeba zmeškal. Prostě jsme té zprávě nechtěli uvěřit. Bylo to jako blesk z čistého nebe. A Bůh ochraňuj každého, kdo takovou zprávu dostane. Vitalij Kalojev čekal na svou rodinu v Barceloně. Byl jedním z prvních pozůstalých, kteří přijeli do Iberlingenu. Přestože příbuzní nebyli přizváni k účasti na pátrání po obětech, Vitalij toho nedbal.
Ve vlhké trávě nalezl přetržený perlový náhrdelník, který patřil jeho 4leté dcerce. Holčičko moje. A pak nalezl i její tělo. Vůbec netrpěla. Ostatky jeho ženy a syna byly objeveny až později. Celých 6 dnů hledali záchranáři těla obětí i jejich částí, rozeseté po jihoněmeckém venkově. Ve čtvrtek, 2 dny po katastrofě, začali přijíždět příbuzní, ale většina těl, která jsme našli, byla silně ohořelá nebo znetvořená. Proto jsme nechtěli, aby je jejich pozůstalí spatřili v takovém stavu. Pravoslavná i muslimská komunita v Ufě byly zprávou o katastrofě zdrceny. Na hřbitově, kde je pohřbeno 53 osob ze zříceného letadla, jsou 2 dvojité řady náhrobních kamenů. Na jedné straně pro pravoslavné, na druhé straně pro muslimy. Jako děsivá vzpomínka na 2 řady sedadel v letadle. Památník zesnulých připomíná papírové vlaštovky, jejich šlet se ve vzduchu zastavil. Zde je pochován Kiril, mladý, talentovaný malíř. A tady Alina, 12letá gymnastka. Vitalij Kalojev, který přišel o všechny členy své rodiny, navrhl a postavil veliký pomník připomínající jejich památku. Dnem i nocí bloudil po hřbitově, ale nenacházel zde útěchu. V curyšském řídícím středisku Skyguide se práce nezastavila. Lidé byli v šoku, byli otřesení, byli bezmocní, doléhal na ně smutek, plakali. A kritizovali nás za to, že jsme po té nehodě byli příliš technokratičtí. Musím přiznat, že měli pravdu. Jedním z nejdůležitějších úkolů bylo zachovat provoz, protože i po té tragédii letadla dál přilétávala a odlétávala. V Curychu byla kapacita střediska řízení letového provozu během následujících 3 týdnů omezena pro nedostatek dispečerů. Petr Nielsen se už nikdy do těchto míst nevrátil. Když něco takového zažijete, nejste schopen začít znovu. Je to příliš hluboká rána, která se nikdy nezahojí. Z emocionálního hlediska to samozřejmě bylo zdrcující. Pro mne to bylo skutečně děsivé.
Děsivé v tom smyslu, že se to stalo mému kolegovi, stalo se to v mé profesi a stalo se to také rodinám, které přišly o své děti. Pak se začal hledat viník. Srazily se 2 letadla ve vzduchu, musí to být něčí vina. Nejdříve byli podezíráni ruští piloti. Kapitán ruského letadla prý ignoroval příkazy letových dispečerů. Opakovaně kontaktovali ruského pilota a žádali ho, aby změnil výšku, protože letěl v jiné výšce, než měl. Ale ruský pilot na tato varování řídícího střediska nereagoval. Ruští piloti bývali zvláště v dobách Sovětského svazu mimořádně dobře vycvičení a to platí do značné míry i dnes, takže v tom bych asi chybu nehledal. Byli připravováni téměř na všechny provozní situace, jaké mohou nastat. Jak to, že systém TCAS, který má zabraňovat kolizím, v tomto případě selhal? A proč ruské letadlo neklesalo, když k tomu předtím dostalo příkaz? Snad problém s angličtinou? Znal jsem všechny členy posádky a všichni uměli anglicky tak, aby se bez jakýchkoliv problémů s dispečerem domluvili. Kdo je tedy vinen? Pozornost médií se soustředila na Petra Nilsena. Byl to on, kdo navedl letadla proti sobě. Byla pod jeho kontrolou. Jejich srážku musel způsobit on. I kdyby šlo o někoho jiného, byl by to pro mě stejný šok. A pociťoval bych stejnou lítost. Způsob, jaký média informovala o té nehodě, byl často neseriózní, protože mnohdy šlo o výroky úplně vytržené z kontextu. Vypadalo to, že jenom potřebovali popsat kus papíru. Hodilo se jim cokoliv. Chodili za námi, telefonovali domů. Byla to svízelná situace. Stali jsme se obětními beránky. S něčím takovým je opravdu těžké se smířit. Všichni vinu svalovali na nás a přitom potenciální viníci jsou mrtví a další se odpovědnosti všemi možnými způsoby vyhýbají. Začali jsme z naší budovy odcházet podzemním východem, který vede jinou budovou, abychom nemuseli nikoho potkat. Reportéři se vyptávali lidí na ulicích v Klotenu, lidí, kteří s tím neměli vůbec nic společného, jen aby mohli večer něco vysílat. A to vás začne rozčilovat a nemůžete proti tomu vůbec nic dělat. Co dalšího víme o tom švýcarském dispečerovi? Pronásledovala ho média. Byl obviňován z vraždy. Všichni s ním chtějí mluvit, ale Švýcaři říkají, že to v tuto chvíli není možné. A dnes úřady zahájily vyšetřování, které má zjistit, zda existuje dostatek důkazů pro obžalování ze zabití. Obvinění znělo způsobení smrti z nedbalosti v 71 případech. Ale pozoruhodné v tomto případu bylo, že vyšetřující soudce postupoval samostatně. Nezávisle na postupu německé letecké vyšetřovací komise. Ta začala pracovat přímo na místě a shromažďovala všechny použitelné stopy. 5. den byly analyzovány záznamy černých skříněk obou strojů. Toto je typický hlasový rekordér, jaký byl zabudován do Tupoleva 154. Má 2 cívky, záznamová kapacita je 30 minut. Je poměrně odolný, ale rekordér vyjmutý z Tupoleva byl velmi poškozený. Takže jsme museli pásku vyprostit a přehrát ji na tomhle speciálním magnetofonu. V tomto hangáru byly zkoumány trosky letounů. Tady vidíme část spodní plochy křídla Tupoleva a tento zbývající pahýl procházel pod Tupolevem a způsobil tyhle rýhy. Horní část směrovky zůstala na místě dopadu. Ležela na hlavním vraku trupu Boeingu. Bylo však možné této havárii zabránit? Výstražný a protisrážkový systém má za normálních okolností bezpečnostní pojistku nazývanou obrat. Pokud zazní varovný signál a posádka jednoho letadla na něj z jakékoliv příčiny nereaguje, TCAS vydá pokyn k obratu.
Tento obrat v této situaci znamená opak původních povelů vydaných Týkasem oběma letadlům. Tento obrat nebyl posádkou Tupoleva splněn a proto došlo ke kolizi. Když systém Týkas v letounu DHL zjistil, že Tupolev nestoupá, mohl svým pilotům pouze přikázat, aby klesali ještě rychleji. Ale v tu chvíli již bylo na všechno pozdě. Při příležitosti prvního výročí tragédie se v červenci roku 2003 vydalo mnoho rodičů znovu do německého Iberlingenu. Na místě neštěstí vznikl památník, který má podobu obrovských stříbrných perel na přetrženém náhrdelníku. V zástupu přítomných byl i ředitel společnosti Skyguide. Můžete nám říci, jakých chyb jste se dopustili? Myslím, že teď není vhodné o tom mluvit. Jistě to chápete. Omluvili jste se? Ano, děkuji vám. Mezi rodiči byl také Vitalij Kalojev. Vyptával se šéfa společnosti Skyguide na jméno dispečera, který byl za havárii zodpovědný. Odpovědi se nedočkal. Ano, ten muž se ptal, zda je možné, aby se setkal s tím dispečerem, tedy s Pétrem. A dostal odpověď, že to možné není. Ale Vitalij Kalojev se s tím nehodlal spokojit. Mezitím vyšetřovatelé během své práce zjistili, že systém Týkas je obestřen mlhou nejasností. Když byl před 20 lety zaveden, došlo k fatální chybě. Klesejte do letové hladiny 350, vaši dráhu kříží jiné letadlo. Nikdo nestanovil, co se má dělat, když nastane rozpor mezi tím, co říká systém Týkas a tím, co říká dispečer. Říká stoupat. Neexistovalo pevné pravidlo, kterým by se piloti museli řídit. Navádí nás dolů. Zatímco v západních zemích se piloti vždy učí, že se mají řídit systémem Týkas, 600, klesáme podle Týkas. ve zbytku světa může pilot rozhodnout jakkoliv. Nemáme ve zvyku nedůvěřovat letovým dispečerům. V civilním letectví došlo k řadě situací, kdy piloti neuposlechli příkazů dispečera a to pak vedlo k haváriím nebo jiným nehodám. Mentalita Rusů je stále silně ovlivněna starými sovětskými poměry. Je jim mnohem bližší řídit se příkazy, než udělat to, co je podle jejich úsudku správné. Vždy uznávají, že někdo jiný rozhodne lépe. Rok a půl před touto tragédií však k podobné situaci již došlo. 2 Boeingy 747, na jejich palubách bylo celkem 677 lidí, se nad Japonskem minuli tak těsně, že si navzájem zakryli výhled z pilotních kabin. Při dramatickém vyhýbacím manévru bylo zraněno 100 lidí, někteří z nich těžce. Jen několik sekund dělilo obě letadla od srážky, která by se stala nejhorší katastrofou v historii letectví. I zde se piloti na místo počítače Týkas řídili příkazy dispečera. Tato událost měla být pro všechny varováním. Mezinárodní organizace pro civilní letectví ICAO však mlčela, přestože je zodpovědná za vytváření norem civilního leteckého provozu. Němečtí vyšetřovatelé tvrdí, že nejasná pravidla pro používání systému Týkas byla jednou z příčin iberlingenské tragédie. Myslím, že je to poprvé, kdy vyšetřování velké letecké nehody poukázalo na pochybení významné mezinárodní letecké organizace. Vzhledem k závažnosti toho tvrzení je to mimořádná situace. Kdyby ICAO důkladně vyšetřila událost, k níž došlo v Japonsku, a doporučila opatření, která by vedla ke změně postupů,
pravděpodobně by se to znovu nestalo. ICAO nepokládala za nutné se v této záležitosti angažovat a přenechala její řešení japonským orgánům. Poté, co málem došlo ke srážce, požádala japonská vláda ICAO o návrh opatření. Ta však bohužel na tento požadavek zareagovala až po iberlingenské tragédii. Je možné, že předpisy ICAO a zejména postupy při provozování leteckých protistrážkových systémů byly poněkud neurčité, anebo připouštěly různý výklad. Během 2 let před iberlingenskou katastrofou došlo také v Evropě ke 4 kritickým situacím právě proto, že se piloti jednoho z letadel neřídili systémem TCAS, ale příkazy letového dispečera. Stručně řečeno, dali jsme celému světu tuto radu. Objeví-li se výstraha systému TCAS, klesej! Měli by se piloti vždy i hned řídit jeho příkazy. Ohlédneme-li se zpět, vždy se nabízí otázka, zda jsme nemohli udělat více, a nehoda je pro každého důrazným varováním. Takové projevy pozdní lítosti jsou ovšem pro truchlící rodiče z Ufy jen chabou útěchou. Všechno, co bylo na tomto světě pro mě drahé, souviselo s mým dítětem. A teď je to minulost. Všechny naděje a sny byly spjaté s ním, s jeho budoucností. A teď z toho nezbylo nic. Alespoň mě ne. Takže popravdě řečeno, můj život se zastavil. Úplně se zastavil. Naše bolest se nezmírňuje. Naopak, je rok od roku silnější. Je stále těžší žít. Zpočátku jsme doufali, že čas naše rány postupně zahojí. Ale ta naděje se rozplynula. Je pryč. Nejhorší na tom je, že to byly děti. Šťastné, zdravé děti, které jeli na prázdniny. A nějací dospělí lidé udělali chybu. Fatální chybu. A naše děti přišly o život. Všichni ji měli rádi. Byla tak milá a hodná. Byla to nejdražší, co jsme měli. To je Kirillův pokoj. Všechno tu je stejné, jako když byl naživu. Nic se nezměnilo. Po jeho smrti se konaly 2 výstavy. Jedna byla tady v Ufě a druhá v Německu, v Iberlingenu. A tohle je Kirillův poslední obraz. Měl ho opravdu rád. Chtěl ho dokončit, až se vrátí. Ruský architekt Vitalij Kalojev přišel o všechno. Ztratil celou svou rodinu. Jeho život se zhroutil. Byl přímo posedlý touhou zjistit, kdo je za havárii zodpovědný. Vydal se tedy do Curychu, aby zde dopsal poslední tragickou kapitolu iberlingenského příběhu. 24. února roku 2004 přišel k domu dispečera Petra Nilsena neznámý cizinec. Ano? Nechte mě být! Co to děláte?
Nic smutnějšího se nemohlo stát. Znal jsem jeho rodinu, věděl jsem, jak moc miloval své děti a svou ženu a předpokládaný pachatel je asi 50letý a pochází z východu. Zřejmě jde o otce jedné z rodin, jejíž členové zahynuli při letecké havárii. Pravděpodobně přišel o manželku a obě děti. Vitalije Kalujeva našli v blízkém hotelu. Jako podezřelý, který však ještě nebyl obviněn z vraždy, pobývá na psychiatrické klinice, kde mají odborníci rozhodnout, zda může být postaven před soud. Byl vůbec schopen vnímat realitu? Byl to náhlý impuls, anebo dlouho plánovaný zločin? Určité stopy a důkazy, které policie má, naznačují, že by mohl být vrahem. Zabýváme se tou teorií, zvláště poté, co obviněný sám připustil, že chtěl zabít. My jsme si něco takového nepřáli. Nechtěli jsme krev smívat krví. Nechtěli jsme, aby počet obětí té katastrofy kvůli našim dětem ještě vzrostl. ta vražda byla velmi smutnou událostí. A nejsmutnější na tom bylo, že on tu havárii vlastně ani nezavinil. Zavinilo jí špatné rozhodnutí společnosti Skyguide a lajdácká kontrola kvality jejich systému. Vyšetřovatelé přesně zjistili, k jakým chybám té noci ve společnosti Skyguide došlo a že díky nešťastné shodě okolností byla katastrofa téměř nevyhnutelná. Nielsenův kolega si udělal přestávku a nechal ho tak samotného sledovat 2 radarové obrazovky. Ve společnosti Skyguide bylo běžnou praxí, že v noci zodpovídal za sledování celého jejího vzdušného prostoru jeden letový dispečer. Na příkaz vedení pak začali technici vypínat části systému. Radarová obrazovka tak pracovala v pomalejším režimu a nevarovala včas před hrozící kolizí 2 letadel. Nielsen o tom nevěděl. Během údržby musí být radarový systém provozován v nouzovém režimu. V tom případě však dispečer nemá k dispozici funkci STCA. Tato zkratka znamená varování na radarové obrazovce před bezprostředně hrozící kolizí. A on nevěděl, že tuto funkci nebude mít k dispozici. Pak se shodou okolností v kritické chvíli neočekávaně objevilo letadlo společnosti Aeroloid, které vyžadovalo všechnu Nielsenovu pozornost. Snažil se sehnat pomoc jinde, ale hlavní telefonní systém byl vypnut, techniky údržby a záložní nefungoval. Dispečer tak byl zbaven veškeré technické podpory, kterou potřeboval. Telefonní linka na Friedrichshafenské letiště nefungovala. V tu dobu se musel dispečer věnovat i radiové komunikaci. Vedl několik hovorů na různých frekvencích. A konečně, když obě letadla klesala, nemohli mu piloti DHL říct, co se děje, protože jejich frekvence byla obsazená. 600 klesáme podle TCAS. Mohli to udělat až o 23 sekund později, protože do té doby byla frekvence blokovaná komunikací curišského řídícího střediska s posádkou Tupoleva. Květen roku 2004. Německá vyšetřovací komise vydala svou závěrečnou zprávu takřka po 2 letech. Konstatovala, že nehoda měla 2 hlavní příčiny. Za prvé, Peter Nielsen si všiml nebezpečí hrozící kolize příliš pozdě. Za druhé, ruská posádka udělala chybu, když uposlechla příkaz dispečera ke klesání místo toho, aby se řídila příkazem svého systému TCAS ke stoupání. Varování systému TCAS jsou reprodukována velmi nezúčastněným hlasem. Klesat, urychlit klesání. Je to velmi neosobní tón. A pak je to hlas letového dispečera s naléhavým příkazem: ihned klesejte, opuste ihned tuto výšku, přejděte urychleně na jinou výšku. Takže posádka poslechla lidský hlas, který zněl naléhavěji. V závěru zpráva ostře kritizovala společnost Skyguide.
Vzali jsme si z toho poučení. Už se nestane, že by nějaký provoz obsluhoval pouze jeden člověk, nebo že by před monitorem seděl jen jeden dispečer. Chybu může udělat jak posádka, tak i špatně fungující dispečerská služba. Jste vinen či nevinen, to není smyslem závěrečné zprávy. Její podstatou jsou fakta, co se stalo, proč se to stalo, jaké si z toho vzít ponaučení, jak zlepšit preventivní opatření. Proč nezajistili bezpečnost letu, když bylo v letadle mé dítě? Někdo musí nést odpovědnost za to, že je neochránili. I my jsme se dopustili chyb a hluboce jich litujeme. Uznáváme svou odpovědnost v rozsahu uvedeném ve zprávě vyšetřovací komise a žádáme rodiny obětí o odpuštění. V řídícím středisku Skyguide stojí váza se žlutou růží. Připomíná nejen tragický osud Petra Nilsena, ale především zmařené dětské životy z daleké Ufy. České znění připravili Jan Slabý, Václav Kvasnička, Jan Petrášek, Jaroslav Vejběra, Valerie Zavacká, Jana Hrušková, Jiří Plachý, Jiří Zavřel, Jan Wagner, Ladislav Cigánek, Svatopluk Šuler, Ladislav Krýsl, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Milan Pér. Česká televize 2007.